Ženeva! Jdeme do toho, do bejku, do lázní. Do bejku, ty bejku. Jdeme z toho na buce, ne? Neboj, dovezeme tě ke kamarádu. Ty si nebej, ty se volni, chceš je hovravo, ne? Že co mám dělat? Jde to, jděte. Sudu. Jo? Na sudu. Víně se. Takže, máme. Zatáčky, jak bývá zvykem, Jirka Bendu jezdí smykem. Jezdí s tím severským stylem, vy? No, to nemá valo. Vejte se mě někde točit. Hey,